Ježišmarja, to nevíme, jak to dopadne. No, tak to je poklize. Varna vypadá jako cokoliv jinýho, že jo? Jako, když to je jako každý jiný. Tady máš tu čokoládu. To je vždycky blbost sebou tahat ploutve a už to nebo masku potápěčskou a už to nikdy dělat nebudu. Nějaká bouřka se blíží a on se nechce tam v těch vlnách se koupat, je furt naložená v bazénu. Což je škoda, já si myslím, že to je právě tady by mohlo být zajímavější. Nebude ti zima? Já myslím, že ti bude zima, že ti je hrozný vítr. Počkej, podíváme se na ty vlny, podívej tam. Tam jsme se měli dneska koupat. K těm vlnám, do těch vln. Počkej. On je furt naložená v bazénu, ji vůbec jí moře moc nezajímá. Vůbec nechápu, proč prostě naložená v bazénu. Nikdo se nekoupe. Co? Nikdo se nekoupe. Ale teďka právě by stálo za to se koupat možná. Studený to nebude. Tak jo, toto je poslední den. Takhle to tady vypadá. Tohle je ten hotel. Někde tamhle v tom cípu bydlíme. Pěkně fouká. Ježiš, mi zase rozjíždí tady ten zoom, že jsem na to šárnu.
Ne, šáhnul jsem na Zoom. To přibližování. Tak jo. Jdeme na to. On to stejně nezajímá, vůbec jí nezajímá moře a že by se mohla koupat tamhle ve Vilnách. Stejně furt chodí do bazénu a furt všechen čas tráví v bazénu. Za 7 leva jich smíš chytit jenom 5. Pěkná blbost chytat kačenky teda.